Bevere, Bázeň před Bohem. Úžasná cesta zdravé bázně před Bohem, která promění váš život. Kapitola 20. Naše úsilí. Svatost není sama o sobě cílem. Je spíš cestou k tomu, co je nejdůležitější. Přesuníme se k neodlatelnému aspektu svatosti tím, že proskoumáme náš úvodní verš. Usilujte O svatost bez níž nikdo nespatří pána. Židům 12.14. Slovo usilovat je řecké slovo dioko, které je definováno jako dělat něco s intenzivním úsilím a za určitým účelem nebo cílem. Když se podíváme na překlad a slyšíme definici slova dioko, není pochyb o tom, že tento výrok hovoří o vášnivé honbě za svatostí s úmyslem se jí zmocnit. Naše první otázka by měla znít. Jde o poziční svatost nebo svatost chování? Vraťme se k příkladu našeho manželství. Dokážete si představit, jak Lisa říká jednomu ze svých blízkých přátel? Strašně moc se snažím být Johnovou manželkou. Její přítel by se zasmál a řekl. Už si? Jeho manželkou se stala v den svatby. Žena se nehoní za pozicí manželky, kterou již zastává ale může usilovat o optimální chování manželky. Stejné je to se svatostí. Nehoníme se za postavením, které již zastáváme, ale spíš za chováním hodným hospodina. Koloským 1.10 Je nám jasně řečeno, že pokud budeme tento příkaz ignorovat, tak neuvidíme pána. Tato myšlenka nám otevírá oči. V tuto chvíli sice není předmětem naší diskuse, ale určitě nás ovlivní navždy. Co je důležité pro dané téma? Jak nás to ovlivňuje tady a teď? Jelikož jsem občanem Spojených států amerických, tak mohu povědět, že mám vztah s prezidentem. Jsem pod jeho řídící pravomocí. Jeho rozhodnutí mě ovlivňují stejně jako dalších 332 milionů amerických občanů. Ale i když mám tento vztah s prezidentem, dodnes jsem u něj nedostal soukromou audienci. Jednoduše řečeno, nikdy jsem se osobně nesetkal ani s ním, ani s žádným z našich amerických prezidentů. Na druhé straně jsou jiní američané, kteří se s prezidentem setkávají pravidelně. Jsou jeho přáteli nebo s ním úzce spolupracují. V obou případech toho muže, který žije v Bílém domě, znají mnohem lépe než já. Znají ho na intimní úrovni. Já ho znám pouze jako vůdce našeho národa. Obdobně existují miliony věřících, kteří jsou pod vládou Ježíše Krista. Ten je chrání, miluje, stará se o ně a vyslýchá jejich prozby. Otázkou však je, zda ho tito věřící vidí? Jinými slovy, jestli zažívají jeho přítomnost? Několika tisícům věřících v Brazílii chyběl postoj, který by je přivedl do boží přítomnosti. Jakmile činili pokání, byla jim udělena audience u krále. To platí každý den, a dokonce i každou chvíli. Pokud nám chybí zbožná bázeň, tak nám chybí úsilí pokračovat ve svatém chování, které nám nabízí výsadu jeho zjevné přítomnosti. Ježíš říká: Kdo přijal má přikázání a zachovává je, budu ho milovat a dám se mu poznat. Jan 14:21 Je dobré zopakovat, že bez svatého chování nelze vidět pána. Proč je to tak zásadní? Pokud ho nevidíme a chybí nám jeho zjevná přítomnost, tak ho nemůžeme důvěrně znát. Můžeme o něm jen vědět, což je podobné mému vztahu s prezidenty Spojených států. V horším případě můžeme klamat sami sebe tím, že si vytvoříme fiktivního Ježíše. Tato iluze je nebezpečná, protože věříme, že známe někoho, koho vlastně neznáme. Jakub píše: Podle slova však také jednejte, nebuďte jen posluchači to byste klamali sami sebe. Jakubův 1.22 Ten, kdo je oklamán, věří, že někoho nebo něco zná, ale ve skutečnosti tomu tak není. Druhý důvod je stejně důležitý. Pokud ho nevidíme kvůli tomu, že nejsme v jeho přítomnosti, nemůžeme být proměňováni k jeho obrazu. Pavel zmiňuje, že ti, kdo vidí pána, jsou proměňováni k jeho obrazu ve stále větší slávě. 2. Korinským 3, tato proměna začíná uvnitř a poté se projevuje i navenek, kde to mohou potvrdit ostatní. Naše čistota se nemůže podobat té farizejské. Ježíš řekl: Tak i vy se navenek zdáte lidem spravedlivý, ale uvnitř jste samé pokrytectví a nepravost. Matouš 23:28. Jejich motivy byly nečisté a skažené. Chyběla jim bázeň před pánem, což je vedlo k úsilí o spravedlnost, která byla striktně založena na vnějším chování. Cílem jejich snahy byl tudíž jejich promítaný obraz. To zabránilo vnitřní proměně, která vyvolává odpovídající vnější chování. Věřili, že znají Boha, ale ve skutečnosti neznali svého stvořitele, který před nimi stál. V důsledku toho nežili v souladu s jeho vůlí. Oklamali sami sebe. I dnes musí svatost, o kterou usilujeme, vycházet z našich srdcí, z našich myšlenek, motivů a záměrů. To se nakonec projeví v našem vnějším jednání. Proto Ježíš říká: Blahoslavení čistého srdce, neboť oni uvidí Boha. Matouš 5.8. Pokud ho nevidíme, tak nám chybí vnitřní proměna, opravdová svatost. Kvůli tomu ho nevidíme. Je to vzájemně provázané. Nestačí, abychom byli zbožní pouze na venek a přitom popírali moc proměny našich vnitřních tužeb. Musíme toužit popravdě ve svém nitru, motivech a záměrech. O tohle nám musí jít. Apoštol Jakub byl velmi tvrdý vůči věřícím, kteří berou svatost na lehkou váhu. Napsal, nedostáváte, protože prosíte nedobře. Jde vám o vaše vášně. Cizoložníci, Což nevíte, že přátelství se světem je nepřátelství s Bohem? Kdo tedy chce být přítelem světa, stává se nepřítelem božím. Jakubův 4, 3 4 Jakub používá slovo cizoložníci, termín používaný pro porušení manželské smlouvy. Bůh často používá obrazy manželství, aby ilustroval naši smlouvu s ním. Ježíš je ženichem a my jsme jeho nevěsta. Pavel uvádí, že manželství mezi mužem a ženou je příkladem toho, jak jsou Ježíš, Kristus a církev sjednoceni. Efeským 32 Tento svět žije pro sobecký zisk nebo své úspěchy a proto se zaměřuje na promítané a vnímané obrazy. Když se při zanedbávání snahy o svatost přizpůsobíme touhám tohoto světa, staneme se cizoložníky. Je to taková urážka našeho manžela, že se fakticky stáváme jeho nepřáteli. Proto Jakub dále píše. Umýjte si ruce, hříšníci, a očistěte svá srdce, lidé dvojí tváře. Jakubův 4.8 Svá srdce můžeme očistit pouze tak, že přijmeme bázeň před pánem, která nás vede k opravdové svatosti. Jsem ženatý s slysou více než 40 let a existují pádné důvody, proč jsem jí nebyl nevěrný. To nejdůležitější je to, že se bojím Boha. Uzavřel jsem s ním smlouvu, že ji budu milovat a zaopatřovat bez ohledu na její reakce nebo chování. Druhým důvodem je to, že nechci ztratit intimitu s touto úžasnou ženou. Miluji to, že se mi svěřuje a sdílí svá nejniternější tajemství a touhy svého srdce. Zjednodušeně miluji naši vzájemnou blízkost. S Ježíšem tomu není jinak. Důvodem pro radikální vyhýbání se nevěře vůči němu je to, že nechci ztratit vzájemnou intimitu. Miluji jeho přítomnost a intimní rozhovory, které spolu vedeme. Miluji, když se mnou sdílí tajemství, o kterých jsem nevěděl. Možná právě proto je nám řečeno. Hospodinovo tajemství patří těm, kdo se ho bojí. Ve známost jim uvádí svou smlouvu. Žálm 25.14 Teď teprve začínáme objevovat neodolatelný aspekt svatosti. V odhalování jeho krásy budeme pokračovat v další kapitole.